Trutnově a jeho okolí začnou už teď v průběhu léta fungovat nové úsekové radary. Některé už se instalují. Jsou umístěny první 3 radary, a to je v Hertvíkovicích, v Mladých Bukách u železniční stanice a ve Starém Rokytníku. Ty radary by měly být spuštěny v průběhu měsíce července. Jedná se o úsekový měření rychlosti, to znamená úsek, začátek a konec, který bude průměrně vyhodnocovat rychlost vozidla a na základě toho potom přijde fotografie, kterou my zpracováváme. V Mladých Bukách se stávající radar vyměnil za takzvaný motorkářský, který přečte SPZ-ku projíždějícího i zezadu. Ten se do ostrého provozu z těch nových spustí jako první. Během srpna se pak přidají další 4 úseková měření na trase na Polsko. 2 radary jsou teda na území města Trutnova, to je na Polské ulici a Lipči, a potom je to Olešnice a Bernartice. To jsou radary, které budou puštěny někdy na přelomu měsíce srpna a září. Vzniklo to především z toho důvodu, že byla snaha vlastně zvýšit bezpečnost na trase, kde se očekává větší provoz po zprovoznění celého úseku polské dálnice. A ty radary ne, že by byly dočasně umístěný, ale počítá se s tím, že by měl být v provozu především do té doby, než bude dostavěna dálnice D11 i na české straně, což je zatím v nedohlednu. Nové radary zatím nejsou funkční. Jakmile se začne měřit, chce o tom městská policie Trutnov, která bude systém spravovat a vyhodnocovat přestupky, informovat veřejnost. Náš zájem určitě není měřit někde potají. My se celkově i v minulosti snažíme o informovanost provenek. Když měříme, tak informujeme řidiče nebo občany prostřednictvím našeho facebookového profilu. Stejně to bude při spouštění úsekového měření. Vždycky, když bude probíhat zprovoznění do ostrého provozu, tak prostřednictvím našeho facebookového profilu dáme informace opět veřejnosti. Hlavním důvodem je zvýšení bezpečnosti tady na těch trasách, na kterých jsou radary instalované, a je to ve spolupráci města Trutnova a ŘSD, protože vlastně ŘSD pronajímá 4 kusy těch radarů, to je právě na té trase směrem k Polsku, a město finančně zajišťuje 3 radary, Starý Rokytník, Hertvíkovice a Mladé Buky. Místo jednoho dosavadního úsekového měření jich tak bude od letošního léta 7. Všude se bude hlídat 50.